Ahoj, rozhodl jsem se, že dneska si udělám my story. A vždycky, když jdu do práce, mimochodem ještě na 4, tak chodím kolem tady toho krasavce. Úplně se mi to strašně líbí. Nová Opel Astra. Tak pecka. Jinak jsem chtěl říct, že jdu teda do práce, 4:15, a jsem si, že dnešní den teda nějak zmodifikuju a natočím. Ukážu vám autobus, jak ráno dělat s autobusem a pak nějaký fitko a tak dále po práci. Jo. A procházím se tady s pánvičkou. Protože jsem včera dostal pánvičku dodatečně k narozeninám. Jsem fakt jako milovník vaření, ale taky dní jsem se potřeboval zbavit. Takže jdu je hodit rovnou. Tak asi za 3-4 minutky mi to pojede. Čekám na služebách. Služebák je autobus, který mě odveze rovnou do práce bez jakýchkoliv zastavení. Akorát teď čekám tady na zastávce. Vždycky, když přijede, tak lidi čumí, jestli tam můžou nebo nemůžou nastoupit. Tak jsme našli auták. Teď je důležitý ukážu autáku, když takhle zvednou víko a zapnou baterky, abych se do toho vůbec dostal. A vím, že vidíte asi prdlačku. A pecka. Teď je důležitý zkontrolovat auták, jestli není někde poškrábaný. Tak, další důležitá věc s touhletou kličkou. Zamknu tady ten dekl těch baterek, protože má tendenci se otevírat, když jedete velkou rychlostí. Pak je to docela nepříjemný. Tak, zadávání linky. Služba 245 02 01. A je to. Dneska bude mít autíčko významný den. A ještě kousek a bude tam 200 tisíc. Radost každýho rána v Lahovicích. Pepecka. No a takhle to vypadá, když Strakonická stojí a autobusy se nestačí vracet z Prahy a tady lidi prostě čekají do Prahy, že jo. Mám jediný plus, že tohle to nečeká na mě, protože já jdu na Zbraslav. Já si jdu kolonu vystát znova. Tak venku se udělalo krásně. Já mám ještě 40 minut pauzu teďka, pak poslední půl kolo střídám do domu, konečně. Pak nějak převlíkačka, připravit si věci a půjdem ještě do fitka. A ještě jednu takovou věcičku, možná jste si všimli, že nosím ten náramek tady od Fitbit, hodinky, a připravujeme takovou soutěž, kde budeme soutěžit o sluchátka a o jedny taky jako chytrý hodinky, takže se máte na co těšit. Tak jsem na Chodově, mám zbaleno, jdu cvičit, tady máme tady spěchat někde s okurkou a jdem si dát do těla. Cca o 10 minut pozdějiš, trošku mi připomíná Bobana, protože s Bobanem, když se chcete domluvat nějaký čas, tak chcete třeba, aby přišel v půl, tak už mu řekněte, aby tady byl tak 15 minut předem, jo? Řekněte už tam 15 minut předem. Ach, je. Držíš? Jelej. Ještě jeden náš. Pojď, pojď. Tak, už je po fitku, vysprchováno, voňavej, nabušenej a tímto bych to asi dneska jako ukončil, tak doufám, že se vám to líbilo. No a zas někdy, až budu mít takhle střeštěný nápad, vezmu s sebou, pic.